Kanibalové a kanibalky, shromažďte se na náměstí! Tak, drahá, víš, že udělám cokoliv pro mé klienty. Ale nemůžu všem kanibalům přikázat, aby někoho následovali do bitvy, víš? Nechápej mě špatně, miluji krveprolití a masakry, ale aby tě poslouchali, musíš si je získat. Těše! Důležitá schůze! Ale jak mám? Jiskrou, teatrem a tvou dokonalou kuráží, co máš. To by neměl být problém. Ne, že bys nikdy nezvládla nikoho inspirovat. Upozornění, oni drží při sobě, takže abys přesvědčila jednoho, musíš přesvědčit všechny. A obzvlášť jednoho. Susan, která je trochu... Ohromná mrcha. Tak, je odolná, ale získáš ji a ostatní budou brnkačka. Připravená? Asi. Vážení, dnes tady máme velmi výjimečného královského hosta. Prosím, zatleskejte pro princeznu Charlie. Bú! Vrať se tam, Rosie! Susan. Pardon. Tak jo, jmenuji se Charlie a no tady hotel spod je modrokrvá mrcho. No, s někým a Bú! počkejte, začnu znovu. Žádný hotel nás nezajímá. A takže potřebujeme pomoc. Vypadni, než ti sežeru vaší oči. pomocí se jim můžeme postavit. Vypadni. A Kde je já showmanství? chci říct vám, Kde je že teátr? jsem mám Jsi fakt příšerná. Neser si, ty stará děvko! Dobře, vrátíme se po malé přestávce. Dobrá, proč jsi tak ve stresu, drahá? Očivně tě netrápí jen vyhubení anděli? Co byste dělala, kdyby vám někdo, koho milujete, lhal, kdo je? Vztahy? Má specialita? No tak, drahá, povídej. Moje přítelkyně je exorcistka a nikdy mi to neřekla. Sakra, to je tedy velké. Jak se z toho cítíš? Jen naštvaně, protože si říkáme všechno. Protože mě vždy podpořila i moje nápady a teď nevím, jestli to nebyly jen další lži. Ne, to je příšerná myšlenka. Myslím si to? Ano. Ne, trochu. Říkáš, že ji miluješ? Ano, nebo já... Ano. A pochybovala jsi někdy o lásce z její strany? No tak v čem je problém? Tvrdě se mnou dřela na něčem, co asi právě končí. No, není náhodou ten pošetilý hotel o tom vykoupení? Ano. Možná, že se taky snažila vykoupit. Vím moc dobře, že věřím na další šance, proč mi to neřekla? Může být těžké přiznat něco, za co nejsi pyšná. Hlavně, když to ublíží tvým milovaným. Posrala to, jasně. Není dokonalá, ale hej, kdo tady dole ne? Jestli jsem se něco naučila, takže slova jsou nic, ale činy, ty jsou vše. Tak, co říkají činy? Že věří ve mě i v to, co děláme. A teď se učí, jak ochránit vše, na čem jsme pracovali. A já ani nedokážu říct o svém hotelu. Jak obvykle o něm mluvíš? Zpěvem, ale nefunguje to. Tady bude. Věř mi.